Tak jo, dobrý večer vám přeju dneska. Dneska si dáme teda... No konečně. Slyším sám sebe. Dlouho nestalo. Tak to bude lepší. Zdravím Radstára, Libora se i všichni ostatní. Dneska si dáme teda toho šneka s tím Audi 200. Teďko mi teda ještě Falko mi poslal nějaký setápky. Takže já se na ně podívám. Myslím si, protože já jsem si to projel těma úplně defaultníma, který tam jsou. Jenom jsem si tam lehce upravil brzdy, protože s tím úplně nedalo, nebo jako dalo, ale vyhovovalo mi to. No, kde máme Audi? Tady není po pořadě. Je A8 taky, mám pocit. Jo. Ne. To. Když pak dá ty Forte, hele, možná jo, nevím, uvidím, jak vlastně to vyčerpá, protože jsem dneska takovej jako trošku nakřápnutej, se zbudil dneska s plným nosem, prostě takovej jako nachlazený, takovej ten pocit, když jsi jako někde mezi, jakoby, víš, že cítíš, že možná na tebe něco jde, že jo, ofoukne tě vítr nebo tak prostě, nebo změna počasí a je ti na prd, prostě, tak mi ráno nebylo jako moc dobře. Teď se to teda jako tak nějak jako zlepšilo, tak možná uvidíme, jak mi bude potom, až odjedu tu Audinu. Třeba to vyvěsím na strom v první rezetě a bude hotovo, víš co, a půjdeme na favorita. Blíží se smrtelná nemoc, no, to jsem právě ráno jsem měl plný nos. Nebylo to úplně příjemný. Ale jako, tak nějak jako jsem se z toho asi dostal teď. Je to furt takový jako na hraně, ale cítím se o dost jako líp než třeba ráno, jo. Nevím se, jak to má Falko s těma brzdama. 70-30 skoro, no, 71. Já jsem právě tam měl ty defaultní a mě tam jakoby vadilo ten poměr, jakoby já jsem si ho musel vyrovnat a pak se mi s tím brzdilo vodostlí. Přestože to třeba může jako pro někoho znít jako blbost. A já zkusím schválně to zkusím na těch zádveřicích. Že těch se bojím úplně nejvíc. Tímhle brzdama bych se na něj jen podíval a zaflekoval bych na místě. No vidíme, hele, zkusíme to, já si ty brzdy když tak upravím, já jsem si to dával nějak jako napředek jako 60 nebo něco takového jsem si tam dával, myslím. A v tom defaultu tam bylo normálně 80 na 20, jako by. Kopeček, levá 3, ostrá, levá 6, dlouhá. Levá 2. Pravá 4, horizont, váže, levá 2, pravá 3. Pravá 4, horizont, pravá 4, zase to pravá mírná. OK. Levá 6, kope, pravá 5. Levá 5, dlouhá, utáhne. Kope, levá 6, stop. Ještě uvidíme to, utáhne, ještě uvidíme podle výsledku, jo, jestli někdy se zapěkně s tím budou. Levá 2, utáhne, zúží, pravá 2, levá 6. Jak to nebude top 5, tak to před splatností nečekej, jo. Levá 5, horizont, pravá 4, zúží, levá 5. Levá mírná, pravá 2, kope, levá 3, řízni, levá 2. Levá 2, řízni, pravá 2, řízni, 80. Pravá 3, utáhne 1, levá 3, řízni. Levá 3, dlouhá. Horizont. Já si s ním bylo myšleno jinak, jo, já vím. Krátká, pravá 4.
Levá dva. Opatrně. Pravá dva. Řízí. Zúží. Pravá šest. Horizont. Pravá čtyři. Otevírá. Dlouhá. Levá pět. Horizont. 120. Jako jde to pěkně, ale ty brzdy budu muset možná trošku poupravit ještě. Horizont. Bacha. Pravá dva. Levá šest, dlouhá, horizont, 140, opatrně, teď to musí být win, levá tři, tak to nevím, dotáhne, no. To nevím, jak bych toho docílil. To by museli všichni vypadnout na SRK, já to dojet, to splnilo, nebo tak něco. Krátká, levá čtyři, pravá mírná, 140. Bacha, drž se vpravo, pravá pět. Jo, tohle to je debilita, tady mě to vždycky splete, jo, bych doleva a napálím to do toho baráčku tady. Levá čtyři, pravá čtyři, dlouhá, pravá pět, dlouhá. Konec utáhne, levá šest, dlouhá. Utáhne čtyři, jako z toho druhého směru je to těžký, ale z tohohle směru mi to vůbec nesedí teda. Pravá tři, horizont. A možná tím, že to nemám jako naučený, tak jo. No, to přesně ty věci, které nechci, aby se staly, jo. No, já to schválně zkusím teďko ty brzdy přehodit. A porovnám si to s tím, co jsem si tam nastavil já ráno. Jsem si jenom upravil vlastně ten tarmakový tady setup. No a dal jsem to takhle. Tak já mám taky 70-30, ale ten původní byl 70. No, tady byl 80-20. A tam ten zadek nějak prostě potřeba, aby byl víc. A půl a 4. Otázka, jestli to bude fungovat na tom Falkovo setupu taky. Někdo hodně ukazuje setup. Jo, to snad jsem něco nepropálil, Falko, doprčí. Jsem si neuvědomil, že tady toho, ten placený setup bych neměl ukazovat asi. Ještě prozradím taktiku ostatní. Tři, dva, jedna, jeď. Kopeček, levá tři, ostrá, levá šest, dlouhá. Levá dva. Pravá čtyři, horizont, váže, levá dva, pravá tři. Jo, teď se mi třeba brzdí líp. Hned to jakoby cítím od začátku. Pravá mírna, prostě na... levá šest. Kope, asi prostě, pět. Jak máme jiný třeba pedály, nastavení a pět, nebo ten jízdní styl utáhne, prostě, tak teďko se kope, mi to prostě šest, hned to cítím prostě, že levá se mi to ovládá líp. Utáhne, řízí, horizont, bacha. Levá dva, utáhne, zúží, pravá dva, levá šest. No hlavně nesmím trefit nějaký tyhle ty kolíky tady. Levá pět, horizont, jsem ho trefil dvakrát v tom tréninku. Levá pět. Nebo respektive jednou v tréninku a pak v nějaký rally, co jsem si dal jako na trénink a vždycky úplná smrt, jako jo. A hlavně musím poslouchat, no teď neposlouchám, protože do toho kecám, ale...
levá 3, řízni. Až budu poslouchat rozpis, tak se mi tohle snad nestane. Řízni, pravá 2, řízni, 80. Děkuji, čau čau. Hele, uvidíme, jestli pojedu tu Škodovku. Jak na tom budu po tom, co odjedu tohle, taky záleží na tom, jak dlouho to bude trvat. Pravá 3, utáhne 1, levá 3, řízni. Ale jako zajel bych super rád, ale nevím, jestli to dneska úplně zvládnu. Horizont, levá 2. A každopádně ty zádveřice je asi jako rozhodně tam úplně prodám prostě. Já to chci hlavně přijít. Levá 2. Opatrně. Pravá 2. Řízni, zúží, pravá 6. Ale máš hned zajetý, no. Ty mi fandíš teda. Horizont, pravá 4. Otevírá, dlouhá. Levá 5. Horizont, 120. Horizont, pravá 3, zúží, levá 5, horizont, bacha, pravá 2. A taky tam ten pořadatel mohl dát ty zádveřice z toho druhého směru, když jsem si na ně minulej týden upravil všechny noty a teď jsem to musel dělat úplně celý zase z druhé strany, že jo, protože to tam bylo napsané úplně hrozivě. Horizont, 60, levá 6, 250. Že já ten pruser můžu udělat, i když to prodám. To je to nejhorší. Krátká, levá 4, pravá mírná, 140. Bacha, bacha, drž se vpravo, pravá 5, klame, levá 5, pravá 4, neřeš. Levá 4, pravá 4, dlouhá. Pravá 5, dlouhá. Konec utáhne, levá 6, dlouhá. A myslím, že takhle to půjde. To tu bude dobrý. Chtěli porazit Falka, takže míň jak 4 SRK, jo? Dobře, uvidíme. Pokusíme se o to. Tam máme vůbec za RZ-ty. Tam máme samý asfaltky, myslím, ne? Nebo je tam zase nějaký mix? ETR Šnek, kde pak ho máme? Tady, tak se ukaž. Tarmak, jo, máme gravel, aha. No konečně. Jo, máme i snow, doper čistý. Vidíme, čau čau. Tak to já si vyzkouším i ty snow setupy, no, protože to jsem vůbec... Jsem vůbec jako nezaznamenal tady, ale on to je vždycky ten Šnek, že jo? Že on je jako gravel tarmac i snow. On byl za ty gravelový RZ-ty. Falko! Uohu, Grandback and Como. Como Koriki, no. Uvidíme. Strypterky ve skříni jsem. Prosím tě, kde já bych vzal na strypterky? Já jsem chudej. To bylo kůhu. Kůhu. Podívám, která jak bude fungovat ten gravel. Vyliš mi polevu! Ježišmarja, nebudeme dělat picí stream do prčic zase. Ovátka. Tak, to je jedna pro minimu. Já si zamíchám čajíček. No jasně, rad staré, ty si přihoď. Zají na chlastáma zase.
Já se budu stavit v půlce zádveřic. Tak to bylo po druhý, to bylo pro Jacka. Zase nebudu mít co pít. Slivovicu nemám. Slivovica tady není. Mám tady akorát nějaký rum nebo něco takového. To nějak takhle, ne? A půl. Nepamatuju ty hodnoty. Vložit to chci. A na 40, jo, 5,5 a 40,20. Tady jsou ty hodnoty trochu jinak. Se to povedlo. Ale budíš. Přesně tak, už ženete mi ledviny, nechte toho. Takovýhle blbosti. Pepo, čau čau. No, zkusíme, jak funguje ten gravelovej setup od Falka. Čák je horší, no tak ono je to propojený, že jo, to je jedno s druhým. Tak doufám, že nedopadnu jako tady ten vpravo na té fotce s tou Toyotou. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá mírná. Drž se uprostřed, horizont 160. Pravá 5, dlouhá, váže, brzda, odboč, levá 2. Pravá 6, 160. Levá 4, dlouhá. Pravá mírná, drž se vlevo, levá mírná, pravá mírná, kope 180, levá mírná 70, levá mírná 160, levá mírná, pravá mírná, skok 120, pravá 6, drž se vpravo, levá 5, 70, levá 5, stop. Pravá mírná, levá 6, nezeš, bacha, pravá 4, pravá 5, nezeš, levá mírná, levá 6, 80, pravá 5, drž se vpravo, bacha, skok, čelkáme na nic, no, počkej, až ho přejedu na ostro, tak mě zabiješ. Nepoznáš, že je to jeho Kankunen, stýď se, stydím se, hrozně se stydím. Já jsem to nějak nestudoval. To mě jenom, mě zaujalo jenom to rozbitý kolo tam. Levá 5, 120. Horizont, drž se vlevo, levá 5, krátká, pravá 6, váže, levá 6, 50. Pravá 5, dlouhá, 150. Pravá mírná, horizont, levá 6,
Pravá 4, krátká. Levá 4. Drž se vpravo, horizont. Drž se uprostřed. Prvý navigátor lehal. No. Levá 4. Se ho budu muset nějak umravnit. Levá mírná. Je páne, čau čau. Pravá 4, horizont, levá 5. Drž se uprostřed, horizont. Pravá mírná. Levá 5. Pravá mírná, váže. Pravá 5. Pravá 5. Levá 4. Drž se uprostřed, horizont, bacha, bacha, ostrá brzda, pravá 2. Pravá mírná, nezeš, 200. Horizont, pravá mírná, levá 5, dlouhá. Levá 5. Horizont. Levá mírná, 140. Pravá 5, dlouhá, váže. Ostrá jako některé ty zatáčky by si asi zasloužily přepsat, no. Ale na to už není tak čas. Pravá 5, váže, bacha, levá 4, dlouhá, 160. Dobře. Tady... Teda jako čtyřka určitě ne. Já jako někdy si tam dám i ty čísla třeba záměrně jako menší. Když je tam nějaký jako průser, i když je to třeba taková třeba čtyřka, tak si tam dám prostě trojku radši. Abych jakoby brzdil třeba o trochu dřív, když je potřeba. Je tam nějaký zrádný bod nebo tak něco. Moje reakční doba není tak skvělá jako ty top jezdci. Takže to potřebuju trošku jinak napsat. Pravá mírná, levá mírná, 200. Levá 6, dlouhá. Cíl, dáme to ještě jednou. Dáme to ještě jednou, ne. Když vlastně jo, ale na ostro to dáme ještě jednou, no. Jsme podjezdci. Oni jezdí top, z nás teče pot. To je dobrý. A jediný raz tady je v obojí. Ten sice tvrdí, jako, že jezdí všude na výlet jenom, ale přitom jede top, ale vzhledem k tomu, že má vždycky doma 35 stupňů, tak z něj teče pot. Tak. A zkoušíme si ještě nějaký ten sníh teda. Bylo krásně řeč. Jsem rád, že jsem tě dojel hrát star. Tak buď neudělá chybu, je ufouní a po chybě je turista, jo takhle, no, opravdu. Po chybě je nasrlnej kokot. Tak jakoby... Taky se to tak dá říct. Tak hele, a zkusíme ten Erken, myslím, já nevím teď, jestli to je Finsko, nebo Švédsko, nebo co to je.
Re-Arcane. Jo, to je tato, já už vím, která to je. A zkoušíme si, jestli to bude fungovat na tom sněhu a pak už se do toho pustíme na tvrdo. Pak to rozvěsím na prvním stromu a bude hotovo a můžeme jít na favorita. 24 hodin Daytony, já nejedu 24 hodin Daytony. To jede Falco s Arabem a Nikim a Skarčím, myslím. Tři, dva, jedna, jeď. Levá tři, dlouhá, 80. Pravá dva, utáhne, stop. Krytý kameny, no, ty mám nejradši. Pravá mírná, 50. Levá dva, horizont, utáhne, 40. Pravá čtyři. A tady by to neměl být tak hrozný, jo, horší je to na tom, co jsme jeli minule. Takovou tu dlouhou, co byla v té Power Stage. Nevím teď, jak se ta RZ jmenuje. Ale tam to je strašný, tam je to všude. Levá čtyři, utáhne, neřeš, 80. Pravá tři, horizont, utáhne, drž se vpravo, 120. Velké hrboli. Bacha, 60, pravá 4, na, levá 1, horizont, 60. No, ale to stojí. Tady se mi to zdá, že to funguje. Levá funguje 4, jako fakt dobře na tom sněhu. Pravá 2, utáhne, otevírá. Pravá 2, poloviční, 60. Levá 2, dlouhá, utáhne, neřeš, 50. Pravá 3, utáhne, bacha, pravá 3, možná, 60. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Klikaté, drž se uprostřed, 80. Já bych stejně, i kdyby zítra nemohl, já stejně zítra nejsem doma. Teda jestli mě do zítra neskolí ta rýmička smrtelná. Klikaté, drž se uprostřed, pravá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá, stop. Hele, jestli levá to docela hezky dlouhá, driftuje do té zatáčky tady. Alko, dobrý setup. Teď ještě, aby ten jezdec to podržel. Levá 4, utáhne, pravá 5. Levá 5, dlouhá, 160. Přijáníš to s tím trénink. Promiň, Falco, promiň. Já jsem si nevšiml, že už mi vypršel limit. Jo, dávám to do hlavního menu a jdeme. Jedeme prostě, nesmí se to přehánět, jo. Ještě by pak někdo začal říkat, že jsem fakt opravdový závodník, nebo tak něco, jo. Já už do IR nemůžu, to bude moje konečná. Jo, já jsem si z důvodu ještě nevyzkoušel. Já jsem od té doby, co to spustili, tak jsem tam ještě nebyl. A to už je kolik? To už je celá sezóna, ne? Odjetá na tom dešti. Už je tak 2-3 měsíce zpátky, co to spustili, mám pocit. A hold, tak si musíš to vybírat jenom suchý závody, no. Tak jo, hele. Schneck Rally Audi 200. Oslí strýčkovi, první rezeta. Pak ty zádveřice. Tohle to přežít a tak už by to snad mělo být jako lepší, no. Ty první dvě budou kritický. To jsem to napsal, pane bože. Oni už pomalu žádný nejsou.
jakože suchý závory. A to bude jenom tím, že to je teďko nový, ne? Tak to strkají všude, ne? A ono se to pak vyrovná, si myslím. Víčkovi jsem napálil zbytek žumpa, no? Tak uvidíme. No. Já bych to nerad někam napálil. Tady je ta jedna hnusná vracečka taková, kterou bez té ručky jako budu blbě projíždět. Tak let's go. Držte palce. 3, 2, 1, jeď. Levá 3, poloviční, uvnitř pozor, 250. Pravá 5, dlouhá, 60. Bacha, pravá 2, na šotolinu. Levá 5, dlouhá, 120. Pravá mírná, 80. Levá 3, dlouhá, utáhne. Levá 3. Pravá 2, 300. Pravá 6, dlouhá, pravá 5, opatrně, koleje, levá 3, 80, pravá 5, dlouhá, 200, levý vracák, pravá 3, levá 4, horizont, 120, levá 5, dlouhá, 140, pravá mírná, levá 6, horizont, pravá 6, 250, pravá 5, dlouhá, 160, levá 5, levá 4, utáhne 3, pravá mírná, 250, brzda, levý vracák, řízni, 120. Levá 6, 70. Pravá 6, 150. Pravá 6, 100. Skok, 140. Pravá mírná. Levá 6, 120. Pravá 6. Klikaté, pravá 6, 120. Rovně, pravá 5, levá 1, zúží, poloviční, pravá 4, 150. Levá mírná, 180. Levá 5, 180. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 100. Horizont, 100. Pravá 1, 80. Horizont, levá 5, řízni, 350. Bacha, bacha, na šotolinu, levá 5, pravá 4. Levá 5, dlouhá, 80. Pravá 4, levý vracák. Levá 5, řízni, pravá 4, 80, levá 6, pravá 4, levá 2, pravá 1, horizont, pravá 3, pravá 3, levá 2, 70, pravá 5, 80, levá 5, 160, pravá 3, řízni, levá 5, pravá 5, 70, levá 3, utáhne, 70, pravá 4, 70, horizont, levá 6, utáhne, 120, kope, levá 5, poloviční, 70, k
krátká, váže, pravá 4, levá 5, horizont, pravá 2, váže, pravá 2. Pravá 5. Levá 5, 100. Levá 4, řízní, 80, pravá 6, 140. Pravá 5, hodně utáhne, 200. Pravá mírná. Horizont, 100. Levá 6, dlouhá, 140. Pravá 5, dlouhá, 160. Levá 5, 250. Pravá 5, dlouhá, 100. Pravá 4, zúží, 140. Levá 5, levá 3, pravá 2. Levá 5, dlouhá, konec utáhne. Pravá 2. Pravá 5, dlouhá, na šotolinu, 180. Levá 6, 70, pravá 5, utáhne, horizont, levá 4, 80. Pravá 5, dlouhá, 140. Pravá 5, utáhne, uvnitř pozor, levá 6, utáhne 4. Cíl. No, teda jsem ztratil v tom posledním úseku nějak. Ale nebylo to úplně nejrychlejší, ale dobrý. Přežil jsem to. Pořád jsem naživu po první rzetě. Krátkou převodovku. Falko mi tvrdil, že mám střední. Je Kartoris, that's amazing. Nothing better came up. So we still play this. The best. 20 years ago. And no one released anything better. So we still play Richard Burns Ready. Já se nepodívám na ten setup teďko. No já ho hlavně ani nezměním, jo, ale já jsem za to, že se střední to jede přes 200. Tak uvidíme, no. To je jedno, hele, pro mě je lepší, když mě to radši omezí, protože já když pak jedu přes těch 200, tak už z toho mám bobky, jo, takže pro mě je lepší, když mě to radši omezí, protože já to pak z těch velkých rychlostí nedobrzdím a nikde to rozstřelím zbytečně, takže pro mě je lepší, když mě to trošku omezí, než kdyby mi to jako nandavalo, jo, nějaký mega rychlosti tam. No, tak ty zádveřice teď. Toho se bojím nejvíc. Tyhle první dvě RZ jsou očistec, no, tak to se v něčem shodneme, rad stáry aspoň. Většinou je to tak jako, že RZ, která se mi líbí, tak když řekneš, to je sračka, tak jsem rád, že teďko se shodneme na něčem, jo. Tak jo. Let's go. Tady opatrně, jo. 3, 2, 1, jeď. Kopeček, levá 3, ostrá, levá 6, dlouhá. Levá 2. Pravá 4, horizont, váže, levá 2, pravá 3. Pravá 4, horizont, pravá mírná. Levá 6, kope, pravá 5. Levá 5, dlouhá, utáhne. Kope, levá 6, 100.
Levá dva, utáhne, řízni, horizont, bacha, bacha. Levá dva, utáhne, zúží, pravá dva, levá šest. Levá pět, horizont, pravá čtyři, zúží, levá pět. Levá mírná, pravá dva, kope, levá tři, řízni, levá dva. Slalom. Levá dva, řízni. Pravá dva, řízni, 80. Pravá tři, utáhne jedna. Levá tři, řízni. Levá tři, dlouhá. Horizont. Levá dva. Krátká, pravá čtyři. Levá dva. Opatrně. Pravá dva, řízni, zúží, pravá šest. Horizont, pravá čtyři, otevírá, dlouhá. Levá pět, horizont, 120. Horizont, pravá tři, zúží, levá pět, horizont. Bacha, pravá dva. Levá šest, dlouhá, horizont, 140. Opatrně, horizont, levá tři, utáhne, levá mírná, horizont, 60. Levá šest, 250. Krátká, levá čtyři, pravá mírná, 140. Bacha, bacha, drž se vpravo, pravá pět, klame, levá pět, pravá čtyři, neřeš. Levá čtyři, pravá čtyři, dlouhá, pravá pět, dlouhá, konec utáhne, levá šest, dlouhá, utáhne čtyři, levá šest, horizont, horizont, levá pět, pravá tři, horizont, levá čtyři, dlouhá, horizont, zúží, pravá pět, horizont, pravá tři, utáhne, neřeš, horizont, 120. Horizont, opatrně, levá tři, utáhne, pravý vracák, 100. Pravá šest. Pravá šest, dlouhá. Utáhne pět, horizont, 120. Pravá tři, řízni, 120. Pravá tři, řízni, 120. Levá čtyři, dlouhá, utáhne dva, 250. Tohle je taky dobrý chyták, když si to člověk nepohlídá. Levá pět, dlouhá, 100. Pravá pět. Levá čtyři, uvnitř pozor, 100. Levá šest, 120. Pravá pět, řízni, 100. Levá pět, dlouhá, horizont. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne, hodně zavře. Horizont. Pravá dva, neřeš. Levá dva, neřeš, pravá dva, poloviční. Pravá šest, dlouhá. Levá čtyři, utáhne jedna, 100. Pravá tři, řízni, 140. Horizont, 180. Opatrně. Levá dva, řízni, horizont, 100. Horizont, 120. Levá šest, dlouhá. Opatrně. Levá tři, řízni, zúží.
levá 6, 250. Horizont, levá 6, dlouhá, utáhne, 140. Horizont, opatrně, levá 2, 120. Horizont, 180. Horizont, levá 6, 120. Pravá 6, horizont, krátká, pravá 4, levá mírná, horizont, pravá 6, dlouhá. Pravá 5, mínus, dlouhá. Levá 6, horizont, pravá 6, bacha, kope, levá 2, 300. Kopeček, pravá mírná, horizont, 100, opatrně, pravá 5, pravá 4, neřeš, levá 3, utáhne, pravá 4, zúží, pravá 6, levá 6, dlouhá, horizont, levá 6, dlouhá, levá 4, pravá 4, pravá 3, pravá 2, zúží, pravá 5, opatrně, levá 2, zúží, opatrně, pravá 1, neřeš, rozšíří, 160. Levá mírná, pravá mírná, levá 4, řízní, pravá 4, dlouhá, horizont, cíl, příště trochu tempo. Uj, no, bylo to tak jako na jistotku, ale... Dalo by se tam šlápnout do pedálu mnohem víc na některých místech, ale myslím, že jsem to dal na takovou jako jistotku. A zál jsem to o 2 minuty líp než s Bavorákem tenkrát. Tak to je dobrý. Koncentrace velká, ale setí tam, jak kdyby jel na výlet. Tak jako koncentruju se na výlet, že jo, abych si ho užil. Abych viděl prostě všechno, co chci vidět a zároveň u toho závodím prostě. To je nejlepší kombinace, kterou můžeš prostě nakombinovat, jo. Tady si to zaslouží poznámku, protože tohle přežít je umění. Je to fakt pain tohle. Hlavně na tom konci třeba už tak jako třeba ty poslední 2 kilometry už jsem začínal jako trochu tu koncentraci ztrácet, už mě to jako opouštilo to soustředění. Ono takový ty RZ-ty do těch třeba jako 8-10 kilometrů jsou v pohodě, ale těhle těch 15 prostě si koncentrovat fakt jako celou tu RZ-tu, to už není úplně prdel jako jo. Historický okamžik, píše komentář k RZ. No, to se stane maximálně jednou za 10 let. Ne? Takže já mám splněno zase dopředu a to se za 10 let, jo, možná něco napíšu. Já totiž jsem získal jakoby to odpor k psaní těch komentářů, protože mě Valda do toho nutil. Jo, kdyby to tam bylo prostě jako možnost, tak já bych ten komentář napsal. Jak někdo napíše, třeba napište tam komentář, tak já řeknu, že ne. Zepřu se té autoritě a nenapíšu nic, jo.
chceš psát Alien komentáře, přesně tak. To píšu jenom Alieni. Tak Byzan, no to taky není úplně asi. Tam bude taky pár krizovek, ale je to jenom 5,6 km, takže oproti Zádveřicím by to mělo být celkem v pohodě. No tam nebude nějaký bizár v notičkách. Když jsme na Byzan. Jeď, levá 5, pravá 3, dlouhá, zúží, levá 2, zúží, 40, levá 5, pravá 5, levá 2, levý vracák, pravá 3, utáhne, levá 6, váže, horizont, 70, pravá 3, zúží, konec utáhne, levá 3, řízí, horizont, krátká, pravá 3, levá 3, řízí, zúží, pravý vracák, levá 5. Krátká, pravá 3, řízí, 60, levý vracák, pravý vracák. Pravá 5. Ale jsem si nezapamatoval ten vracák. Klikaté, 60. Levý vracák, 40. Klikaté. Pravý vracák, 120. Levá 2, dlouhá, táhlá, utáhne. Pravá jedna. Levý vracák. Pravá tři. Levá čtyři. Pravá tři. Dlouhá. Levá tři. Zúží. Levá čtyři. Váže. Pravý vracák. Pravá pět. 50. Levý vracák, 70. Levá 5, 50. Levá 3, neřeš. Pravá 2, 50. Pravá 5, bacha, 60. Drž se uprostřed, váže, horizont. Pravá 3, zúží, uvnitř pozor, váže, levá 2, pravá 4, neřeš, levá 4, zúží, pravá 3, levá 2, levá 5, pravá 2, levá 5, levá 4, pravá 1, poloviční, 80, levá 2, neřeš, zúží, pravá 1, levá 2, otevře, utáhne, pravá 2, zúží, levá 3, 70, levá 2, zúží, pravá 4, 120, levá 4, neřeš, 80, bacha, levá 4, levá 3, zúží, pravá 3, dlouhá, utáhne 1, 50, levá 3, levá 3, pravá 3, zúží, levá 4, pravá 3, utáhne, pravá 3, zúží, levá 4, pravá 2, zúží, levá 3, pravá 4, krátká, levá 3, 160, levý vracák, 60, krátká, levá 3, 40, pravý vracák. Levá 4, zúží, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne 1. Levá 2, dlouhá, táhlá. Pravá 1, 50.
3 utáhne, pravá 6 váže, horizont, pravá 4 dlouhá, utáhne 3, krátká, pravá 4, levá 2 řízí, levá 4 zúží, pravá 1, levá 1 utáhne, pravá 3 80, pravá 5, levá 4, zúží, za cílem, dobrý. Třetí, o 3 vteřinky před Jackem. A o 10 za Radstarem. A co Jack vůbec? Dojel to? Nebo taky dostal nějaký SR-ko? A teď nepamatuju už. Dojel, jo? Jack dojel. Tak aspoň tam budu moc to. Budu moc vědět pořád až do konce. Co mi líbí. Schválně podívám, kde tam je v té výsledkové listině teďko. Jo, Jack, tady, hele. Třetí místo zatím, jo, z těch, co dojeli. Ze šestý, co dojeli, tak zatím třetí místo. 4,40 ztrácí na Radstara. No, to taky není úplně blbý. To asi taky není úplně marně. I Pílko zajel některý RZ na pána. No Pílko, hele, tak jezdí teď, ale tak jako pěkně některý soutěže. Jako co si pamatuju ze začátku, co jezdil a jak jezdí teďko třeba, nebo jak jel toho Wartburga a tohle to taky zajel jako moc pěkně. Tak jo, pokračujeme dál. Valstagna, reverse. To je z kopce nebo do kopce, teď nevím. To bude z kopce asi, že jo, reverse. No. Tady se taky zapotím. Bude samý vracáček. Bez ručky. Ten back, jak to jde? Hele, zatím dobrý. Zatím jsem přežil první tři RZ-ty celkem v pohodě. A řekl bych, že to byly v podstatě ty nejhorší RZ-ty. Tak doufám, že to bude pokračovat tak budu teď, no. Ale nemám SR-ko, nedal jsem žádnou bouračku. Auto jede. Časy taky si myslím ne úplně špatný. Třeba ty zádveřice jsem jel jakože na jistotu a byl jsem tam jenom asi o 10 sekund za Radstarem. Takže zatím dobrý, hele. Jedeme dál. 3, 2, 1, je tě 300. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 250. Bacha, drž se vlevo, retarder zleva, pravá 4, 40. Pravá 3, 60, pravá 4, 150, levý vracák, dlouhá, 100, levá 3, krátká, 50, levá 3, 250, linie, pravá 4, dlouhá, hodně utáhne, 120. Levá 3, minus, 80. Pravá 6, dlouhá, utáhne 4.
váže, levá 3, krátká, 140, horizont 200, levá 3, 60, pravá 3, zúží, levá 5, pravá 4, dlouhá, utáhne, levá 4, horizont 70, pravá 5, utáhne, 120, pravá 2, neřeš, levá 1, pravá 4, dlouhá, otevírá, 60, levá 3, horizont, váže, pravá 2, levá 3, dlouhá, utáhne, brzda, pravá 4, krátká, váže, levý vracák, 60, pravá 3, levá 2, pravá 3, zúží, váže, levá 4, 60, levá 4, neřeš, horizont, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne, 60, pravá 6, dlouhá, 40, levá 4, krátká, 70, levá 2, váže, pravá 3, krátká, váže, levá 2, váže, pravá 1, plus, 40, krátká, levá 4, 50, pravá 3, mínus, utáhne, zúží, levá 3, neřeš, otevírá, drž se vpravo, levá 2, pravá 4, váže, pravá 3, levá 3, dlouhá, utáhne, pravá 2, utáhne, levá 5, krátká, 40, levá 1, pravá 3, hodně krátká, váže, pravý vracák, levá 2, krátká, váže, pravá 3, utáhne, krátká, pravá 5, váže, levá 3, 60, levý vracák, pravá 2, utáhne, levá 3, horizont, krátká, 50, levá 2, plus, pravá 2, utáhne, levá 4, 80, levá 3, mínus, opatrně, pravá 3, mínus, utáhne, levá 3, 150, pravý vracák, krátká, levá 4, 120, pravá 1, ostrá, levá 1, pravá 4, utáhne 3, 50, krátká, levá 2, zúží, váže, pravá 3, brzda, levá 4, utáhne vracák, pravá 2, váže, levá 2, krátká, váže, pravá 4, 70, levá 4, dlouhá, otevře, utáhne, váže, pravá 1, zúží, levá 4, 60, pravá 6, utáhne, 60, brzda, pravý vracák, levá 6, dlouhá, 80, levá 1, zúží, krátká, pravá 2, váže, levý vracák, 60, jste. Pravá 2, 120, pravý vracák, 60, pravá 5, levá 3, zúží, krátká, brzda, levý vracák, 40, pravá 3, 100, pravá 4, 60, levá 3, hodně krátká, brzda, pravý vracák, 200, levá 2, 50, pravá 2, neřeš, levá 3, 60, pravá 3, 70, levý vracák, 120,
Levá jedna, zúží, ostrá, váže, pravá tři. Levá dva, 50. Pravá dva, 60. Levá pět, 50. Vlásenkou, 80. Levá dva, váže, pravý vracák. Pravá tři, mínus, utáhne, 100. Pravá pět, dlouhá, utáhne, 100, brzda, levý vracák, 60. Levá čtyři, 100. Levá pět, 50, levá dva, váže, pravá tři, utáhne vracák, levá jedna. Pravá dva, krátká, 70. Levá pět, krátká, 70, pravá dva, krátká, váže, pravá pět, 50. Levý vracák, 100. Něco ztratil. Levá dva, 150. Levá tři, ostrá, váže, pravá dva, váže, levá jedna, utáhne. Pravá tři, utáhne. Levá tři. Pravá tři, zúží, 70, brzda. Levá jedna, utáhne, zúží, váže, pravá jedna, levá čtyři, krátká. Váže, pravá tři, váže, levá dva, nezeš, pravá dva, zúží, levá tři, nezeš, krátká, brzda, pravý vracák, pravá tři. Váže, levá dva, pravá tři, 60. Levá dva, pravá tři, utáhne, zúží, levá pět, dlouhá, 50. Pravá tři, krátká, váže, levá jedna, utáhne, pravá jedna, ostrá, 50. Levá dva, pravá dva, krátká, váže, levá tři, 70. Levý vracák, pravá tři, zúží. Krátká, levá čtyři, váže, pravá tři, 40, pravá čtyři, levá dva, pravá tři, levá tři, brzda, pravý vracák, 50. Klikaté, pravá tři, krátká, levá pět, dlouhá, utáhne, 80, brzda, levý vracák, 30, kope, pravá pět. Most, levá tři, krátká, váže, pravá tři, utáhne, levá čtyři, 80, pravá tři, utáhne, 60, levá tři, do cíle. Cíl, ještě trochu tempo. Já jsem tam ztratil cídlo někde, ale... Dobrý. Na to se napijem, rad stáre. Kdyby někdo potřeboval umotat vánočku, jsem k dispozici teď. Prý co to je, čistá jízda, soustředěnost. Když to tak řeknu, určitě jsem hned potom, jak jsi to napsal, tak jsem určitě tam urazil to křídlo nebo něco. No ale hele, je to můj rekord o 13,5 vteřiny, jo, rychlejší než se Subaru Impreza, jo. Tohle auto má problém s křídlem, i když ho nemá. Taky jsem o něj virtuálně přišel. Do fíku, čau čau. Ty si dokonce používal i tu ručku, co nemá. Ale ono to na tu ručku reaguje, jako ono ti to, když jí vemeš, tak ono ti to jako zastaví, ale do těch vracáků je to úplně k ničemu. A
Kokoši, neblbněte, já jsem furt tady nahoře jako druhej a za mnou je Falco, i Martin, i Jack, jo. Na to nejsem zvyklý. Po vykusat Johnny, ty už tady mají srko, koukám. Ale Falco, Martin a Jack tady ještě jako jeli, jo. Zítra pojedu, tak uvidíme, no. Jsem zvědavej. Ono to blokuje všechny čtyři kola. Tak jo, hele, Murelo. To bude další vánočka, že jo? To je taky taková ta serpentínová, no jasně. Ne, couvej. 3, 2, 1, jeď. Levá 2. Pravý vracák. Levá 3, váže, levý vracák. Váže, pravá 3, dlouhá. Levá 1, krátká, levá 3, váže. Pravá 2, zúží, 50. Krátká, pravá 3, krátká, pravá 3, zúží, 50. Kope, váže, pravá 3, krátká, levá 4, 50. Krátká, levá 5, váže, opatrně, pravá 4, utáhne, 70, levá 3, utáhne, krátká, levá 4, váže, pravý vracák, krátká, pravá 5, levá 5, pravá 3, utáhne, krátká, levá 5, váže, krátká, pravá 3, levá 4, dlouhá, konec utáhne, váže, krátká, pravá 4, 80, levý vracák, 60. Krátká, pravá 3, váže, levá 3, pravá 3, utáhne, levá 4, poloviční, váže, pravá 3, utáhne 1, levá 3, utáhne 1, poloviční. Krátká, pravá 4, levá 4, krátká, pravá 3, zúží, levá 3, 80. Bacha, levá 1, pravá 1. Pravý vracák. Levá 1. Pravá 2, dlouhá, utáhne. Levá 6, 100. Krátká, levá 5, 70. Pravá 2, klikaté, krátká, levá 4, váže. Krátká, pravá 3, zúží. Krátká, levá 3, váže. Levý vracák, pravá 3, zúží. Krátká, levá 3, váže, pravá 2, dlouhá, konec utáhne, 2, váže, levá 1, otevře, utáhne, váže, pravá 2, 150. Krátká, levá 3, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, utáhne 2, zúží, váže, levá 3, 70. Drž se vpravo, levá 3, pravá 3. Pravá 5, levá 2, váže, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Krátká, levá 3, váže, pravá 3, potom neřeš, 150. Pravá 5, 250. Pravá 5, utáhne, venku pozor, váže, krátká, levá 4, 180. Krátká, levá 3, 70, pravý vracák. Krátká, levá 4. Pravá 4, 120. Ostrá brzda, váže, levý vracák, pravá 6. Levá 6, dlouhá, utáhne, zúží, 100, pravý vracák, 60.
čtyřka, levá pět, pravá čtyři, váže, kopeček, ostrá brzda, váže, levý vracák, 80. Krátká, levá pět, váže, krátká, pravá čtyři, 70, bacha, levá šest, ostrá brzda, pravý vracák, 50. Pravá šest, stop. Levý vracák, 50. Krátká, pravá 4, 60, krátká, levá 3, zúží, pravá 5, dlouhá, konec utáhne, utáhne 3, levá 6, 50. Horizont, váže, pravá 4, poloviční, levá 4, váže, levá 2, utáhne, váže, pravá 2, nezeš, pravá 2, 30, levá 1, krátká, pravá 3, krátká, pravá 4, 100, kopeček, 70, krátká, pravá 6, váže, levá 5, 120, krátká, levá 3, 70, pravá 4, utáhne 3, vynáší, 120, ostrá brzda, váže, pravá 2, levá 2, cíl, příště trochu tempo. Sedmej. Ale dobrý, tak nějak jako v rámci mezí. Hellupis, to je ten spolujezdec, co mi vždycky čte špatný noty. To je přesně on. Musí si napsat své vlastní. A taky jsem porazil svůj osobáček z A8 tady. Asi dobrý setup, Falko, dobrý. No, Gamer Madness se dotavuje na 7 vteřin. Můžu opravit jenom karoserii a to zničený zadní křídlo nemůžu opravit. Protože tam nebylo samozřejmě, že jo. Pian del Cole. To bude poslední asfaltka a pak přejdeme teda na gravel, jo. Jo a pak bude ještě asfaltka na konci power stage. Právě rad star, nemůžeš opravit něco, co tam nikdy nebylo, jako jo. Ne. Systémová chyba, no, bohužel. Na gravelu poletíš, tam byl rad star marnej. No, tak hlavně, abych neletěl někam do lesa, ale víš, to je to. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, 70, utáhne 4, levá mírná, 250. Levá 5, utáhne, váže, horizont, opatrně, pravá 3, dlouhá, zúží, utáhne, 160. Levá 5, dlouhá, stop, horizont, drž se vpravo. Levá 5, dlouhá. Co, takže to bude vracák do prce. Levá 4, řízni, stop. Horizont, váže, pravá 5, dlouhá, 200. Levá 6, řízni, pravá 5, váže, levá 4, zúží, 180. Pravá 6, 150. Levá 5, utáhne 4, 180. Pravá 4, 120. Pravá mírná, dlouhá, 160. Levá 4, zúží.
pravá 3, řízni, 60, levá 5, 70, pravá 6, váže, horizont, 140, kope, váže, pravá 4, levá 5, dlouhá, utáhne 3, kope. Opatrně. Pravá 3, utáhne, horizont, 140. Levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 5, váže, horizont, utáhne 3, levá 3, dlouhá, 60. Drž se vlevo, levá 6, dlouhá, 100. Pravá 6, opatrně, pravá 4, zúží, 80, horizont. Pravá 4, zúží. Levá 3, utáhne, 80. Levá mírná, 70, opatrně. Retarder zprava, 200. Pravý vracák, možná, 180. Pravá mírná, 160. Pravá mírná, dlouhá, levá 5, neřeš, pravá 6, možná 200. Ty vole, teď jsem myslel, že to trefím tu značku. Levá 5, 160. Levý vracák, neřeš. Pravý vracák, možná 140. Levá mírná, 80. Pravá 4, drž se vpravo, 80, opatrně, levá 5, řízni, horizont, pravá 4, utáhne, opatrně, levý vracák, 120. Pravá 3, utáhne, drž se vpravo, 120. Pravý vracák. Levá 2, 100. Pravá 4, neřeš, 80, levá 6, 50, pravá mírná, 70, levá 6, na, levý vracák, 180. Pravý vracák, rozšíří, 50, pravá mírná, váže, levá mírná, 120, opatrně, retarder zleva, 70. Horizont, pravá 6, rozšíří, 150, levá 6, 140, levá 4, hodně utáhne, na, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, yes, dokázali jsme to, a pak se to nejde. 3 vteřiny za Radstarem, not bad. Hele, další rekord, jo. Začínám se bát. No, uvidíme ten gravel. Ten bude záludnější ještě, si myslím. Já bych něco napsal raději, ne, ať to nezakřiknu. Nic nepiš radši, jo, nic nepiš. 50 vteřin na Radstar, musím stáhnout, jo? Na grevu a na sněhu. Ale jakoby to není jakoby si myslím vůbec špatný výsledek po kolika, po 6 RZ-ách. Když porovnám moje jako normální výkony a Radstarovy normální výkony, tak si myslím, že to není vůbec jako špatný. Teď jenom se podívám, jestli je to ten správný setup. Jo, nož. Opravím si to zadní křídlo teďka. Prostě neviditelná oprava. A každý RZ stáhneš 10 sekund a máš ho na pohodičku. Tak uvidíme, hele, uvidíme na ten gravel.
Jo, tohle je ta RZ, jak je tam to auto s tím vylomeným kolem. A tamhle to je ten, to je Mika Häkkinen, prosím, jo? Kámen. Levá 4, dlouhá. Pravá mírná, drž se vlevo, levá mírná. Pravá mírná. Kope, 180. Levá mírná, 70. Levá mírná, 160. Pravá mírná, levá mírná, pravá mírná. Skok, 120. Pravá 6, drž se vpravo. Levá 5, 70. Levá 5, 100. Pravá mírná. Ty vole, že já... Že já jsem to neříkal, ty vole. Já jsem takovej kokot. Levá 6, neřeš, bacha. Pravá 4, pravá 5, neřeš. Tak to je konec, no. Levá mírná. Levá 6, 80. Tak pravá, ale tohle mi vysvětlí, jo, v tom tréninku skok, prostě 120. Ten kamen přejedeš horizont, a ve ostrém závodě prostě najednou ti nám dá. Pravá mírná. Tak co to kurva je? Levá 3, krátká. Pravá 5, váže. Jo, já nemůžu dát zpátečku, no. Ale není, furt jede. Levá 5, 120. Možná, že jste měl vypnutý damage, no, to je možný. Horizont, ale to je jedno, o to nejde. Levá 5, je spíš krátka, o to, že to tam... Že jsem to jel 6, před chvílí a udělám tam úplně tu stejnou chybu, jo. Ale jak mi to ještě, 5, jak mi to ještě 2, nedošlo, že v tom 150. Tréninku jsem to přejel, tak jsem to ani nějak jako neto, zbytečně nestrhával, levá když už jsem jako by byl venku. Horizont. Levá 6, pravá 4, krátká. Levá 4, drž se vpravo, horizont. Ale neříkal, že vaříme, to by nemuselo být úplně. Nevím, jsem si nevšiml, co jsem všechno poškodil. Levá mírná. Pravá 4, horizont, levá 5. Drž se uprostřed, horizont. Pravá mírná. Levá 5. Pravá mírná, váže. Pravá 5. Pravá 5. Levá 4. Drž se uprostřed, horizont, bacha bacha, ostrá brzda, pravá 2. Pravá mírná. Pravá mírná, neřeš, 200. Horizont, pravá mírná, levá 5, dlouhá. Levá 5. Mi to byla jenom najebaná skříň, tak levá s tím furt, mírná, 140. Tím se furt dá nějak popasovat ještě. Pravá 5, dlouhá, váže. Ostrá brzda, levá 2, odboč. Pravá 5, váže, bacha, levá 3, dlouhá, 160.
pravá 5, levá mírná, váže, levá 5, pravá mírná, drž se uprostřed, horizont, pravá 5, utáhne, váže, levá 4, levá 5, dlouhá, pravá 6, jeď plnej, drž se vlevo, horizont, pravá mírná, levá 6, pravá mírná, levá mírná, 200, levá 6, dlouhá, cíl, dáme to ještě jednou. Radiátor je poškozený, ale pumpa není. To by nemuselo být úplně v háji. No škoda, no, škoda. Já jsem úplně prostě tam, jak už mi to tam vyjelo, tak ale já blbec, jak jsem si to projel jakoby v tom tréninku a viděl jsem, že jsem to vlastně jako proskočil, tak mi to nedošlo, jakoby, že jsem měl vypnutý tam asi to poškození. Ale stejně, i když mám vypnutý poškození v tom tréninku, tak ten shooter tě prostě odhodí, jakoby bez, jo, nedá ti to poškození, ale odhodí tě. A já jsem ho tam prostě přežehlil úplně, jenom jsem ho prostě přejel, že jo. No nic no, hele, tak zkusíme, jestli tady ty komokoriky podjedeme na tu čtyřku, no. Možná štěstí, že jsem netrefil tu pumpu. Snad to bude fungovat, no. Je to škoda. Motor běží. 3, 2, 1, jeď. Rovně. Ale teď to i řadí dokonce. Blbě, ale řadí. Horizont, drž se vlevo, pravá 6, minus 180. Levá 6, řízni, ostrá brzda, 120. Horizont, levá 5, neřeš, minus, pravá 6, neřeš, 150. Ty vole, to nereaguje vůbec. Levá 5, 120. Pravá 5, neřeš, klikaté, pravá 6, minus, horizont, levá 6, minus, pravá 5, neřeš, levá mírná, levá 6, pravá 5, minus, pravá 4, neřeš. A ty podřazovačky mě nakopaly, strašně. Levá 6, levá 6, pravá 6, levá 4, neřeš, klikaté, dlouhá, levá 6, pravá 5, levá 5, pravá 2, levá 3, rozšíří, pravá 2, levá 2, pravá 6, levá 2, pravá
pravá 5, dlouhá. Levá 2, nezeš. Levá 6, dlouhá. Pravá 5, pravá 2. Vazíme, vazíme. Aj, levá 6, nezeš, pravá 6. Jsem nechtěl slyšet. Levá 3, dlouhá. To ještě mohlo chvilku vydržet. Pravá 3, utáhne. Levá 4. Pravá 2. Levá 3, pravá 2, nezeš. Levá 2. Pravá 6. Levá 6. Levá 5. Pravá 2, nezeš. Levá 2, hodně utáhne, pravá 6. Pravá 6, nezeš, levá 6, pravá 5. Levá 2, pravá 2. Levá 3. Pravá 5, levá 4. Pravá 3, yes, dokázali jsme to, a pak že to nejde. No, není to tak hrozný, není to tak hrozný to ztráta. Pepa přidáší smůlu. Ne, to ne. Já si přináším smůlu sám. No, ale už vaříme, tak uvidíme, co to udělá teď. Na tom Grand Bakenu, no. Právě si karosery, ale zbytek nic. Ale pumpa žije, hele, pumpa žije, to je zajímavé. Tak to zkusíme nějak pošetřit teďko, no. Aby se to neuvařilo. Deset kilometrů, no, to je takový hraniční. Dá se to? Ale taky to nemusí vyjít. Tři, dva, jedna, jeď. Levá 6, 140. Pravá 4. Pravá 4. Já mám tu teplotu tady. A tím? Pravá mírná, 160. Tím vypadá v pohodě. Brzda, levá 4, utáhne 3, pravá mírná, 350. Bacha, horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 5, dlouhá, zúží. Levá 5. Brzda. Levá 5, nezeš, utáhne 4, 160. Horizont, drž se uprostřed, brzda, levá 4, dlouhá. Váže, pravá 4, dlouhá, váže, levá 4, utáhne 3. Váže, ostrá brzda, pravá 3, váže. Pravá 4, utáhne.
Brzda, levá 4, utáhne 3, 250. Levá 4, dlouhá, váže, pravá 5, hodně krátká, 140. Levá 6. Pravá 4, nezeš, váže, levá mírná, horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, váže, levá 3, váže, pravá 3, levá mírná, horizont, pravá 6, horizont, drž se uprostřed, ostrá brzda, levá 3, dlouhá, 120. Pravá 4, nezeš, dlouhá. Levá 5. Bacha, levá 3, dlouhá. Pravá 5, 100. Levá mírná, horizont, drž se uprostřed, brzda, pravá 4, zúží, 200. Pravá 4, klame, váže, brzda, levá 3, neřeš, 100. Levá 3, dlouhá, neřeš. Levá mírná, drž se vlevo, 150. Bacha, pravá 3, hodně krátká, levá mírná. Bacha, pravá mírná, váže, ostrá brzda, pravá 2, váže. Levá mírná, utáhne, váže, levá 5, utáhne 4. Levá 5, za, plnej, 120. Most, 120. Horizont, drž se uprostřed, 400. Levá 6, 100. Pravá 6, 800. Kope, pravá 6, kope, 100. Horizont, drž se uprostřed, levá 6, váže, ostrá brzda, levá 3, váže, pravá 6. Horizont, drž se uprostřed, levá 5, bacha, váže, levá 4, plnej, do cíle, 160. Pravá 5, 120. Horizont, drž se uprostřed, pravá 6, hodně krátká, pravá mírná, levá 5. Yes, dokázali jsme to, a pak že to nejde. No, tak hele, ani ne půl minutka ztráta, no. Ještě jsem před Jackem tam. Jsem to možná pošetřil zbytečně moc, ale já jsem si nebyl úplně jistý, jak moc na to můžu jako šlápnout. Pak jsem tady četl, co psal Radstar, zhruba v půlce RZ-ty, takže pak jsem trochu jako přidal, no. Ale dobrý, hele, dobrý, jako... Na to, jak to mohlo dopadnout blbě, tak tohle je ještě jako dobrý výsledek, jo. Teďko by měla být servisní zóna, kde je opravíme. A bude to zase dobrý. No, souboj s Radstarem jsem asi prohrál už, to už po 2.27, to už je hodně. Libor, asi jedu, hele, ještě dlouho pojedu.
Ještě nás čeká Barák, Úhorna a Erken na sněhu a Pejer Grossemandagold. Opak ještě možná favorit. Nebo 130, nevím ještě co zvolím. Tak opravička. Auto jak nový. A jdeme na ten sněhový barák. Ve stopě valašské zimy pojedeme. Tři, dva, jedna, jeď. Libora 80, si doporučuju. Levá 6, 80. Levá 5, dlouhá, 160. Pravá 5, utáhne, horizont, zúží, levá 6, brzda, retarder zprava, stop. Levá 2, 140. Pravá 3, utáhne, stop. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 60. Pravá 3, řízí, minus, stop. Levá 4, dlouhá, utáhne, 160. Krátká, pravá 5, 120, bacha, bacha, pravá 4, dlouhá. Horizont, retarder zprava, 120. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 40. Bacha. Pravá 2, dlouhá, táhlá, utáhne. Horizont, stop. Levá 4, dlouhá, 140. Bacha, bacha, drž se vpravo. Retarder zprava, 80. Bacha. Drž se vlevo, váže, levá 5, váže, horizont, retarder zleva. Levá 3. Krátká, pravá 3, neřeš, levá 3, 80. Pravá 4, dlouhá, váže, horizont, drž, retarder zprava. A máme to za sebou. Tak, všechny retardéry jsme zvládli a máme to za sebou. Doporučuju disketu. No, dneska by to asi vyšlo dráž než ten exterák, jako poskládat 150 GB na diskety. Chtěl bys na to koupil nový barák. No, takhle se mi to líbí. Osobáček o 8 vteřin. Úhor na 11 km, no to bude náročný, to bude náročný. Pak ten Erken. A to Pejer Grosse, to je taková ta monacká, tři, jak je tam hodně těch diváků, dva, ne? Mám to. Jedna, jeď, 120. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, neřeš, 80. Levá 6, 120.
horizont 60, kope, most, pravá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, pravá 6, 60, levý vracák, levá 6, dlouhá, brzda, levá 5, dlouhá, utáhne, pravý vracák, krátká, levá 4, pravá 4, 80, pravá 5, utáhne, levá 5, pravá 5, levá 4, 70, levá 5, zúží, pravá 4, utáhne, 100, pravý vracák, 100, horizont, levý vracák, pozdě, pravá 5, 100, pravá 1, táhlá, levá 6, 100, krátká, pravá 3, váže, horizont, drž, levý vracák, 160, pravá 6, pravá 4, utáhne, pravá 6, levá 6, dlouhá, 400, pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 6, pravá 6, 70, levá 4, pravá 3, 140, pravá 5, 160, pravá 5, dlouhá, 80, pravá 6, 40, opatrně, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne 1, levá 4, utáhne, pravá 5, 100, levá 5, dlouhá, pravá 6, váže, bacha, levá 3, utáhne 2, 100, pravá 3, utáhne 1, 140, kope, levá 4, utáhne, hodně dlouhá, 160, levá 5, pravá 3, utáhne 2, 70, pravá 5, 160, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 80, levá 5, dlouhá, pravá 4, dlouhá, utáhne, 140, levá 3, utáhne, váže, pravý vracák, počku asi nemusím. Levá 4, dlouhá, váže, horizont, utáhne 3, 100, pravá 6, 300, pravá 4, dlouhá, bacha, bacha, levá 4, váže, pravý vracák, 160, levá 5, dlouhá, utáhne,
5, 80. Bacha, bacha, krátká, pravá 4, brzda, pozdě, levý vracák. Pravá 4, 250. Levá 5, dlouhá, konec utáhne, 3, bacha, bacha, pravý vracák. Levá 4. Pravá 4, dlouhá, 50, bacha. Levá 1, utáhne vracák. Pravá 4, dlouhá. Pravá 5, dlouhá, 100. Bacha, bacha, pravá 6, 200, brzda. Levý vracák, 120. Pravý vracák. Horizont, rovně. Cíl, příště trochu tempo. No, až na jednu chybičku, dobrý bych řekl. Tam jsem vyjel v tom jednom místě, ale jinak dobrý, no. Jo, ale zase personal best. Skvělá práce, bych řekl. Tak, ještě Arcane a půjdeme na Power Stage. Tam zase přezujeme na asfalt. Pravá 2, 40, pravá 3, 120, levá 2, utáhne, 150, opatrně, kope, váže, levá 5, 60, opatrně, skok, bacha, levá 6, horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne, 40, pravá 4, 80. Levá 5, neřeš, horizont, 70. Levá 5, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, 160. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Levá 4, řízí, 40, pravá 6. Levá 2, horizont, 120. Bacha, pravá 5, na, levá 2, váže, pravá mírná. Skok, 60, levá 5, zúží. Levá 4, horizont, utáhne, opatrně, pravá 5. Kope, levá 2, dlouhá, horizont, bacha, 40. Levá 2, neřeš, 80. Pravá 3, 70. Pravá 4, klikaté, drž se uprostřed. Pravá 4, drž se vlevo, 100. Pravá 4. Levá 4, dlouhá, utáhne, 30. Levá 4, dlouhá, drž se vpravo, 120. Pravá
4. Pravá 4. Drž se vpravo. Levá 5. Pravá 3. Dlouhá 120. Pravá 3. Hodně utáhne. Hodně dlouhá. Levá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá. Uvnitř pozor, klikaté, drž se uprostřed. Pravá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá. Klikaté, drž se uprostřed. Levá 2, dlouhá, táhlá, rozšíří. Horizont, levá 3, neřeš, 70. Pravá 2, dlouhá, hodně utáhne, 60. Levá 3, dlouhá, utáhne. Levá 2, utáhne, 40. Pravá 5, 70, bacha, bacha, horizont. Pravá 2, utáhne, levá 5, 140. Kope, skok, kope. Pravá mírná. Levá 4, utáhne, horizont, 80. Pravá 3, neřeš, 100. Děláš srandu. Ze 500 metrů před koncem. Opatrně, levá 2, utáhne, horizont, váže, pravá 1. A ještě se z toho nedá vyjet, že jo, potom, jakmile přeskočíš kope. Za tu závěj, tak se z toho nedá vyjet. Levá 4, pravá 2, horizont, 80. Takže úplně zbytečná pomoc diváků teďka. Kope, váže. Cíl, dáme tak to ještě škoda, no. Ale hlavně jsem, já jsem jako to, já jsem nepochopil, co mě tam ale zabilo. Tam to jako vypadalo úplně čistě. Ale tam jakoby... Tam bylo vidět, ne? Jako nebo jsem už slepej. Špatně postavená rally. Jo, to bude ono. To bude ono. Byl vidět i v rozpise, bylo neřeš. Ale já jsem ho neviděl. No nic, ale dojedeme tu Power Stage. To byla taková kaňka, no, nakonec, ale... Dojedeme Power Stage. Já se na to chci pak podívat, jak to tam to vypadalo. Já jsem asi, buď jsem úplně slepej, nebo nevím. Tam takový hodně malý kamínka je vidět. Bohužel mi udělal to stejný, co sobě. No dobře, no, tak já asi... Asi už prostě jsem nevnímal, no, už můj zrak je vyčerpaný a... Nedopadlo to. Ale to je jedno, hele, dojel jsem 12 RZ bez SRK, jako jedno CFHčko, už mě tolik jako z míry nevyvede, jo. Na to, jak jsem jezdil ty šneky předtím, tak tohle je dobrý. Teď už dojel jsem jenom tuhle tu RZ a bude to fajn.
A hlavně jsem rád, jakože ve většině těch RZ jsem schopnej jako jet opravdu, že to jako funguje, nejsem sice top jako, ale jsem schopný jet nějakým způsobem prostě, aby konkurence schopnej aspoň někomu, jo. Kin na favorita, no hele, to bychom měli udělat nějaký. A měli bychom si tam dát nějaký společný logo, jako třeba Hon na Radstara, nebo tak něco. Pravá 3, 60. Levá 3, nezeš, váže. Pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne. Levá 3, nezeš, váže. Opatrně, krátká. Pravá 3, váže. Levá 1, nezeš. Pravá 3. Levá 2. Pravý vracák. Levá 3. Pravá 2, nezeš, levá 2. Pravá 1, nezeš. Levá 3, pravá 2, řízni. Krátká, levá 3, levá 4. Pravá 4, levá 3, zúží, váže. Pravá 2, nezeš. Levý vracák. Pravá 5. Levá 3, řízni, 80. Pravá 4, utáhne, 100. Pravá 4, 60. Levá 4, nezeš, konec utáhne, váže. Pravý vracák, dlouhá, 100. Pravá 5, levá 6, váže, bacha, levý vracák, nezeš, 70. Pravá 5, retarder zleva, 70. Bacha, utáhne, pravá 3, váže, levá 3, pravá 3, most. Levá 2, levá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1, levá 3, dlouhá, konec utáhne, nezeš, 60. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne, pravá 4, 80. Levá 3, utáhne, váže, pravá 3, nezeš. Levá 3, nezeš, pravá 4. Levá 3, dlouhá. Bacha. Pravá 2, dlouhá, utáhne 1. Levá 5, dlouhá, uvnitř pozor. Klikaté, 70. Levá 2, nezeš, pravá 5, 70. Levá 2, nezeš, bacha, levá 5, 70. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, velké hrboli, drž se vlevo, velké hrboli. Levá 2, řízni, krátká, pravá 3. Levá 2, řízni, 180. Pravá 4, 80. Pravá 6. Pravá 4, utáhne, levá 3, 50. Pravá 3, hodně dlouhá. Utáhne 2, 40. Pravá 5, váže, levý vracák, 180. Brzda, levá 2, dlouhá, utáhne 1, nezeš, 160. Bacha, pravý vracák. Levá 5, 100. Levá 4, 80. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, 80. Pravá 4, váže, levý vracák, 50. Levá 5, 180. Levá 3,
4, utáhne, pravá 2, na, most, levá 2, řízí, pravý vracák. Levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 3, zúží. Levá 5, pravá 3, utáhne, uvnitř pozor. Levá 3, poloviční. Levá 5. Kopeček, pravá 2, utáhne 1, 70. Levá 4, levá 6. Bacha, levá 3, zúží, váže, pravý vracák, levá 2, 50. Pravá 2, neřeš, levý vracák. Levá 5, váže, pravý vracák. Zúží, most. Pravá 2, levá 5, 70. Pravá 4, klikaté, 150. Krátká, levá 3, pravý vracák, neřeš. Pravá 6, dlouhá. Bacha. Levá 1, poloviční, 70. Krátká, pravá 3, horizont, pravá 5, dlouhá. Konec utáhne, váže, opatrně, levá 1, kope, 80. Pravá 3, řízni, levá 4, dlouhá, 70. Pravá 3, 70. Levá 5, dlouhá. Levá 4, dlouhá, utáhne, 80. Pravá 4, utáhne, venku pozor, most. Opatrně, pravá 2, utáhne, levá 4, klikaté, 160. Pravá 4, řízni, levá 3, dlouhá, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 60. Levá 6, pravá 5, váže, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 2, řízni, levá 4, 80. Levá 6, levá 5, pravá 4, dlouhá, 140. Levý vracák, krátká, pravá 4, 150. Levá 5, krátká, levá 3, řízní, váže, krátká, pravá 4, pravá 2, utáhne, 60. Levá 1, neřeš, pravá 5, dlouhá, utáhne, váže, pravý vracák, levá 4, dlouhá, 100. Pravá 1, neřeš, levá 2, dlouhá, váže. Pravá 2, řízní, levá 5, 80. Levá 3, utáhne 2. Pravá 4, utáhne. Jasný. Bacha, levá 2. Pravá 3, drž se vlevo. Horizont, váže, levá 6, 180. Pravá 4, utáhne 2, váže, levá 3, utáhne, váže. Pravá 2, 120. Klikaté, opatrně, levý vracák, pravá 4. Levá 4, pravá 5, krátká, levá 3, levá 5.
krátká, pravá 4, pravá 3, dlouhá, krátká, levá 4, pravá 4, bacha, levá 2, pravá 3, nezeš, utáhne, pravá 2, řízni, levá 3, levá 2, otevírá, krátká, levá 3, váže, pravá 3, dlouhá, za cílem, dobrý. Ty brďo, Gamermed dnes to vyhrál, jo, nakonec. A já jsem 4 vteřiny za Radstarem, jo, ještě. Tam Radstar někde ztratil v té poslední části, protože tam jsem měl na něj myslím větší odstup. Už mě ani nepozdraví z příkopu. Falko, omlouvám se, velice se omlouvám. Byl jsem silně soustředěn na tuhle jízdu. Slibuju, že jednou tě zase pozdravím. No a hele, je z toho zase osobáček prostě, jo. Ale jako na Helen, na 10-minutový trati mít 4 vteřiny odstup na Radstara, tak s tím jsem jako spokojený. Pílko tady usnul na klávesnici podle toho komentu asi. A vlastně jako nikdy jsem to s ničím nezajel rychlejš, jo, takže dobrý. Beru to. A to auto mě vlastně jako hrozně baví, to auto je superový. Možná si s ním dám nějaký SRM-ko nebo něco takového. No, takže zatím třetí místo ve Šnekovi. Uvidíme, co na to Alieni, který mě samozřejmě odsunul ještě, ale myslím si, že i přes ty problémy, co jsem měl na těch gravelových RZ-ách, tak furt je to jako celkem solidně zajetý, je to bez nějakých velkých jako bouraček a tak. Jo, akurát prostě ten jeden kámen to tam zkazil. Pak jsem to musel na tom Grand Bakenu jako pošetřit trošku. No vlastně teoreticky asi nemusel, ale nevěděl jsem, že nemusím, no. Ale já se chci podívat na ten Erken, myslím, že to byl. Já potřebuju tam identifikovat ten kámen, který jsem neviděl. To by byl zavoutený. Jdeme to, hele, koukejte, jak letím, jo? To je rychlost prostě. Jak jsem se zlepšil od toho, co jsem začal jezdit. Podívejme, jak letím prostě, jo? Neuvěřitelná stíhačka. Je vlastně taky strašný parník tohle auto. Ale je to hrozně zábavný, hele, mě to auto hrozně bavilo. Já jsem si ho fakt užil. Dobrý tím setupem. Ale hele, já jsem ho zkoušel dneska i na tom jako defaultním setupu. A bylo to jako fajn. Tak. Inkriminované místo. Je to ono, že jo? Jako tohle je ono, jo? Tohle je ten kámen, který já jsem trefil, mi chcete říct.
Teď se vrátit autíčko kousek zpátky. No tak to by mě trefilo. To jsem fakt neviděl, jako tam v té rychlosti, no. Ať se mě to nějak kouslo. Jo, hele, už jedu. Jedu. Dáme si to zpomaleně, jo. Jo, to mi neříkej, že ho to rozbije. A ono mě to převrátilo, no, to je smůla. Já jsem padnul na kola ještě, no, ale tam si pak to, tam je problém pak, že ono se to nedá projet tady. Jsem chtěl tady vyjet, ale než bych tady vymýšlel, kde tady vyjedu, tak jsem si radši dal ty diváky, no. To teda pěkný hnus. No, a teď, vyjeď. Vyjeď tady odsud, jo. Hrozná škoda. Mohlo to být ještě o něco veselější. To tam ten grafik jenom plivnul, no já si myslím, no. A jo. Mu tam ulítnul ten kámen z ruky jenom. Nic si toho nevšim. Ale uděláme inspekci. Jo, hele, jak je to tady všude čistý a tamhle prostě je ten hajzl, jo. Někdo stojí ve sněhu. Teď to není pořádný kámen, to je takový placáček tady jenom. Jako, hele, tohle je kámen a tohle je, co je z něj vidět, jo. No. Když jdeš tady odsuď, tam ani jako nepostřehneš, že tam něco je, jo, to je prostě... To vidíš, jak tady prostě nějaký flek na tom sněhu, jo, to je úplně to stejný. Prostě tady... Tady nic ze sněhu prostě, jo. Tady... Balvan jako kráva. No dobře, hele, tak tuto situaci jsme si zanalyzovali. Poučíme se pro příště a můžeme ještě vlítnout asi na tu škodárnu.